Když je dneska to vzácné datum, kdy vychází pravidelně moje videa, tak proč si dneska nepromluvit o hře, která byla první grafickou hrou, kdy jste mohli lovit bobry. Nebo spíše jednoho bobra, protože tato hra spíše byla pomůckou pro páry. Ač tato hra se prezentovala přímo jako hra, tak spíše to byla aplikace pro váš sexuální život. V této aplikaci jménem Nightlife jste mohli vaší partnerce sledovat periodu a tak vydedukovat, kdy vaše bang bang bude bezpečné. A v dalším modu jste si mohli vybírat polohy a to, jak dlouho budou trvat. A určitě vás zajímá, kdo tuhletu hru vyvinul. Schválně dávám na výběr. Za A. To byli naši američtí bratři. Za B. Naši ruští bratři. A nebo země vycházícího slunce, kde lidi mají zapotřebí přeměňovat vůdce druhé světové války na buď hot maminy, anebo rovnou lolitky. Asi z těch položených otázek je vám jasné, že to je C. Jo, této hře se ještě můžeme povědět, že vyšla 1982 od společnosti Koei, kterou v roce 1978 založil Yoshi Erikawa a jeho žena Keiko Erikawa. Koei byla původně průmyslová chemická společnost, která původně prodávala barviva, ale již ten samý rok společnost bankrotovala. Jenže po 2 letech Yoshi od Keiko dostane osobní počítač Shark MZ, které v něm vyvolalo vášeň pro programátorství. A tak ještě ten samý rok znova zakladají Koei, ale nově už jako herní společnost. Je pravda, že do roku 82 od nich vyšlo ještě pár her, než vyšlo Nightlife, o kterém se bavíme dneska, ale i tak historie si bude pamatovat, že první erotická hra s grafikou, která kdy vyšla, prokazatelně, bude od manželů Erika Vanových. Jo, doufám, že to říkám správně.